864 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 2 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Smíchov, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 405018 společnosti České dráhy ve směru Chocen. Pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Vážení cestující, rychlí číslo 864 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Smíchov. Pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Upozorňujeme cestující, že tento vlak jede ze stanice Kolín do stanice Poříčany odklonem. Na odklonové trase vlak nezastavuje pro výstup a nástup cestujících. Děkujeme za pochopení. Ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 405018 společnosti České dráhy ve směru Chocení. Pravidelný odjezd 16 hodin 9 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup.